dnešní době, kdy cena energie je krutá a nevíme, jestli nebude ještě hůř, je potřeba se zamyslet nad tím, kde se dá ušetřit. Jsou to zejména okna, vchodové dveře, výměna. Ta investice se vám určitě brzo vrátí. Snížit podhled, strop, nejen kvůli vzhledu, ale zateplit ho. Budeme vytápět menší kubaturu té místnosti. Vymyslet nějakou přídavnou příčku na chodbě, zmenšit chodbu. Je to všechno, na čem se dá ušetřit. Podlaha. U starých baráků není žádná izolace. Vymyslet nějakou krytinu, pod kterou tu izolaci si můžu dovolit ještě dát. Pojďte se podívat, ukážu vám, jak na to. Dneska vám ukážu, jak ušetřit spoustu energie, času a hlavně peněz při rekonstrukci staré propadlé podlahy. Pokud nechcete investovat do nové podlahy, abyste starou celou vyrubali, dávali nový armatury, novou hydroizolaci, betonáže, je to spoustu času peněz, tak se dá stará podlaha docela jednoduše zrekonstruovat, opravit za relativně krátký čas a málo peněz. Pojďte se podívat. Nacházíme se v krásné vstupní hale, kde se stal tenhle problém, propad se tady beton. Vlastně drží nám to na obvodových pásech. Tady nějaký obvodový pás, kde je vlastně obvodová zeď, tam je to v pořádku, na druhé straně taky, ale vidíte, že ten prostředek je až o 5-6 cm propadlej. Ze své zkušenosti vím, že nejde jenom o finance, kde tady majitel se rozhodl, že to prostě nebudeme celé rekonstruovat, celé rubat a dělat novej vlastně betonovou desku. Už se stalo to, že vlastně jsme vyrubali někde celý beton, udělali jsme nový podklad s karisítěma, dali novou hydroizolaci, ale nejste schopni dát hydroizolaci do těch obvodových pásů, už ji nenapojíte. To znamená, uděláte celou desku novou, ale ta vlhkost někam musí jít, takže ona se vám začne roztahovat a pustí se vám do těch obvodových stěn. A i když byl úplně nový beton a nová podlaha, tak najednou byly takovýhle koláče prostě na obvodových stěnách. Tady je podlaha suchá, stěny suchý. My jsme vlastně relativně metr a půl nad terénem ještě, takže bych tohle neřešil a opravdu ta varianta opravit to tady lokálně je podle mě úplně bez problému, bude to sloužit dál. Teďka k tomu postupu té renovace podlahy. Určitě musíte zbavit tu stávající podlahu nějaký prašnosti, takže zametete, vyluxujete, napenetrujete. Na tu penetraci pak dáte speciální adhezní můstek. To znamená, to vám udělá tenhle ten povrch, jestli to vidíte. Udělá vám to jako takový jako smrgl papír. Nalepí se to a je to drsný. Tím docílíte, že se vám vlastně ten nový beton spojí s tím starým. Proto se to jmenuje můstek. Můstek vám vlastně jako most něco přemostňuje. To samý tady. Vlastně jeden materiál s druhým je schopný se spojit. Pokud byste tohle neudělali, uděláte dvě desky na sobě a ta vrchní praskne, protože bude hubená. Takže určitě nátěr, určitě penetrace. A pak vlastně už jenom si změříte, kde vlastně budete dávat ten beton, kde budete dávat ještě armovací vlastně nějakou tkaninu. Tady jenom vám chci ukázat, že vlastně vidím, že mi to začíná někde tady a vidím, že tady už vlastně ta rovina je dobrá. Tady ten narovnost, nějaký centimetr, centimetr a půl, to si pak vyleju nivelací, jo? Takže to řešit nebudu. To by mi určitě prasklo, ten betonek, jo? Ten nějaký potěr. Kde to je prostě víc, tak vím prostě, že tady v tomhletom prostoru musím dávat tu tkaninu a půjdu vlastně celý tenhle pás. A co určitě použiju, tuhle armovací tkaninu, je to prakticky, když to řeknu, jako svařovaná železná karisíť. Tady, kdybych dal karisíť, ona vám drží nějakou plochu. Já potřebuji takhle prohnout, mě by vylízala z toho betonu. To znamená, kovová karisíť tady pro mě nepřichází v úvahu. Tahle ta síť se mi vlastně krásně bude mi kopírovat tu podlahu a já ji takhle rozprostřu. Jeden pás, vedle si udělám druhý pás, přesně v tom dolíku. Tohle zaliju do betonu a zbytek, nějaký ten centimetr, kde ještě ty okraje si vyleju pak nivelačkou a krásně jsem schopný tady udělat pevnou, nepraskající, rovnou podlahu. Armovací tkaninu mám připravenou, dal jsem sem dva pásy, to mi stačí na tu vlastně prohlubeň. Musíte vždycky tu tkaninu převázat, jo? Kdybyste ji dali dvě vedle sebe, tady by vám přesně to pak prasklo. Takže opravdu aspoň o dvě oka nějaký 10-12 cm přetáhnu přes sebe a můžeme vlastně dávat beton. Je to vlastně potěr betonovej, takže jsem si ho namíchal takhle řidčí, abych ho mohl stahovat a on se vám krásně spojí i s tou armovací tkaninou teďka. A teď vemu to pravítko, jakoby, dám si to vlastně na ty, vidíte, to mám ve váze, tamhle mi to drží vlastně ta obvodová zeď, na druhé straně taky je ta propadlina vlastně jen tady, ten labor, takže já si půjdu
tímhle způsobem. Tvořím krásný povrch. Tyhle ty detaily, že tady samozřejmě ještě nějaký půl centimetr rozdíl je. Tam už ten beton, ten potěr už spát nebudu. Už by mi tam prasknul. Už tam nemám za prvé tu síť a za druhý už je tam hrozně malá tloušťka. Už je tam opravdu půl centimetru. Takže až tohle nechám, udělám po celé místnosti, nechám to zatvrdnout, tak to potom celý ještě spenetru a vyliju tu nivelací. Nivelace už si s tímhle centimetrem poradí bez problému a já to krásně sjednotím. Už nepoznáte, co je novýho, co bylo starýho. Podlaha je vyrovnaná, srovnaná, vidíte, že na tom nic není. Ta betonáž sama o sobě už jako je nejjednodušší, ale nezapomenout na tu penetraci, na ten adherzní můstek a za mě teda největší vychytávka je ta armovací tkanina. Tímhletím si ušetříte spoustu námahy, spoustu nervů i samozřejmě peněz, protože to nebudete muset opravovat, nebudete se muset k ničemu vracet. K dokonalosti už vlastně chybí jenom nechat to zaschnout, pak to jemně někde přiškrábnout, vyrovnat, vylejt nivelací, nechat zatvrdnout a může na to přijít už jakákoliv krytina.